jste se jako vrátil, nebo jste tam jako někdy třeba jako na nějaký jiný zápas s jiným týmem, nebo jako do města jako, tu, jako turista, nebo to skončilo tenkrát tou brankou? Tenkrát jsme vlastně ještě tam zůstali přes noc a letěli jsme až nějak po obědě, takže jsme druhý den ráno se šli podívat ještě do Říma, do Vatikánu, ale pak už jsem se tam nepodíval. Koukáš si na detektivky? Ne. Jak se pachatelé vracejí na místo činu? Ne. Takže ty, jelikož si vykonal pro Slávy obrovský záslužný kousek práce, tak se vrátíš na místo činu do Říma. Kde si to všechno spáchal, tady máš od Slávie, od vedení, letenků, ubytování a ať se ti to líbí. Tak děkuju moc. Uno, duo, tres, cuatro. Attenzione, conclusione non ci voleva. Il gol clamoroso di Vavra. Attimo di distrazione della Roma in difesa a sinistra. Vavra, un raso terra davvero assassino.